Na počátku roku 42 ta Tatřikánská zmizela v koncentráku. Najednou prostě byli pryč. Moje jméno a jméno mojí sestry bylo uváděno mezi 10 nejžádanějšími cikány a cikánskými míšenci, kteří mají skončit v koncentráku, tedy jít do odsunu. No ale to se nikdy nestalo, jednak díky statečnosti mojí mátě a díky jednomu četníkovi, který vždycky prostě chodil za mátě a říkal, paní Holonková, zmizte, zítra tady budou prostě SSáci dělat ščáru. S námi máti cestovala vlakem, na kole, na saních, po různých prostě příbuzných nebo úplně, já nevím, neznámých, pro mě neznámých lidí. Ale co bylo prostě nejfantastičtější, v té vesnici to nikdo těm Němcům, ani řekněme četníkům českým, oficiálně neřekl, prostě to prostě se bralo jako, že tam patříme.